Zavolat, potřebuju pomoc s jednou otázkou. A já teď streamuju ve skutečnosti. Takže ne, promiň, Brixy, tvoje hemeroidy budeme řešit potom. Při šťastné chvíle, Petře, keš tvé streamy nikdy nestratí na vášně a elánu, jenž nám každou chvíli přinášíš v podobě radostných momentů, ať jsou tvá slova či hraní videoher, tvá samotná osobnost by stačila k zahřátí i toho nejzmrzlejšího srdce. Ještě jednou vše nejlepší. Kočičátore, hele, děkuju moc krát, obrovský dík. První přání k narozeninám mi dnes, respektive ne dnes, ale dal člověk, který vždycky přeje jako první, protože přeje pomalu už týden předem. A to je naše babička, Alenka, která volá Štěpánce ještě 2 dny před narozeninama a mě pro jistotu taky. Aby nám oznámila, že bude mít narozeniny a že nám chce popřát všechno nejlepší ještě předtím, než je budeme mít. Babička byla vždycky taková, že přála předem, aby jako ukázala a že, nebo já nevím, jestli je to jako kvůli tomu, že ona si vždycky vzpomene. Babička celý život nosí kalendář a celý kalendář je popsaný tím, kdo má zrovna svátek a narozeniny. Nekecám vám, taková ona je ženská. Celý život jenom chodí a každý druhý den někomu přeje, protože tamhle ten má narozeniny a tenhle ten má narozeniny. A pokud je to, nedej bože, vnouček nebo někdo pro ní takhle důležitý, tak to mi volá vždycky jako první. Ještě předtím, rok předem pomalu. Stará škola, jo, to je úžasná ženská. Nejlepší doslova. Nejhodnější ženská, kterou jsem kdy poznal. Štěpánka je hnedka druhá. Epic save? To není epic save. Štěpánka by byla podle mě možná, by měla potenciál na to být ještě hodnější než babička, jenomže Štěpánka je poskvrněná videohrama. Babička má jasnou výhodu v tom, že nikdy nemusela climbovat na Eastu a taky v tom, že nikdy nevajpnula na Grulovi. Takže a jak kdyby kadence z prostých slov a toxicity je výrazně snížená. Ale pravda je taková, že i Forestovy narozeniny se neúprosně blíží. Za chvilku Foresto oslaví další rok existence na této planetě, takže i jemu budete co nevidět přát. Sladkých 16 pro Foresta. Já ti popřeju až ráno. Hele, to je v pořádku. Ale víte co, já vám teďka řeknu hrdou pravdu, jo. Já si samozřejmě jako toho vážím a jako hrozně moc si toho vážím. Ale jsem jeden z těch lidí, který to nikdy zas tak moc neprožívali. Jako ty svátky a narozeniny a podobně. Já jsem člověk, který extrémně prožívá Vánoce. Fakt jako hrozně prožívám Vánoce. Asi to mám nějak prostě spjatý s tím dětstvím. Narozeniny pro mě byly důležitý. Ale vždycky jenom jako materiálně. Narozeniny pro mě byly důležitý jako materiálně. Protože jsem vždycky věděl, že si můžu říct o nějaký dárek něčeho, co jsem hrozně chtěl. A co je třeba dražší. Co by mi normálně rodiče třeba nekoupili. Ale Vánoce, kromě toho, že tam byl teda nějaká ta materiální motivace, že dostaneš od Ježíška něco, co si chtěl. Tak mě vždycky hrozně bavili, protože jsme fakt strávili třeba 3 dny jako celá velká familie pohromadě. A to mě vždycky hrozně mě to bavilo. I jako dítě. Víš, jakože normálně bys mohl říct, že jak jsi starší a dospělejší, tak si toho budeš jako vážit víc. A až potom, jako víš, že jako prvně je to v vodárcích a potom jako dospělej už prostě tolik ne. Ale já se přiznám, že já už jako dítě jsem miloval to, že jsme trávili čas společně. Jako hrozně moc. Proto je pro mě naprosto třeba šílený, že vidím, že prostě lidi, že některý streameři jako streamujou na Vánoce. A já jsem si prvně myslel, že to dělají tak, že to dělají kvůli tomu, že jako obětujou prostě ten vánoční večer, proto aby prostě vybrali jako nějaký love. A pak jsem si uvědomil, že je spoustu lidí, který prostě nikdy ty Vánoce tolik neslavili, anebo jejich rodina to nikdy moc neřešila. Třeba si jenom rozdají dárky a dají si prostě společně šnicl nebo rybu a
a tím to pro ně hasne. Tvoje peníze budou použity na nákup nesmyslných věcí pro nesmyslné účely. A ten je to smutný, pokud prostě a taky na pivo. Jako smutný svátek pro tebe všechno vlastně, nejlepší který tím nahradíš. Já mám narozky 1,8, tak to se ožereme asi to, stejně. Jako kdyby tohle jsem třeba pochopil. Jako. Ale jako pro mě neexistují. My jsme třeba slavili Vánoce ve dvou se Štěpánkou, protože celá naše rodina měla koronu. Naposled, jo. Už bylo takový zajímavý, protože jsme tady měli asi 2 kila bramborového salátu, já nevím co všechno. A byli jsme prostě koredy tady udělat obrovský večírek pro všechny. A nakonec jsme byli ve dvou. A musím říct, že i tak jako na ty Vánoce mám úžasné vzpomínky. Protože jsme je prožili vlastně jako tak, jak jsem chtěl, i když prostě jsme jako nebyli jako velká rodina. Jsem docela posral, co jsem to plešnou. Ale co se týče narozenin, tak jsme vždycky slavili jako grilovačku v podstatě u právě babičky. To byla docela grandiozní escape, ne že ne? What the fuck? Not so bad, hoši. Not so bad. Kde na to bere damage? Proč mi to dává 300 damage na ranku 1? Já jsem byl přesvědčený, že to přežiju. Nope. Tak asi smolík, no. Oba dva mi utečou. Jeden má méně než druhý, ale nešlo nic. Pozdě. Teď nám ta predikce třeba vyšla krásně, ale nemám damage už. Vidíte? Prostě to hážu doprava a kdyby šla doleva, tak to zase letí úplně vedle. Ale prostě co si mám dělat? Musíš to tipnout jako někdy. A taky na pivo. Pěkný večer prajem, 12-hodinové smeny se vyplatily a tak si můžem užívat peňážky posílaním donátov droubům na internete extra. Ale on už byl mrtvej stejně. Je to stejný, jak když se prostě schováš, když použiješ mrtvolu jako lidský štít. Nice, pohodinda. Okay.
docela vyčistil. Woho, what the fuck? Já to mám, já to mám. Holy shit, ale tak já jsem jiný Uzi. Holy shit, do prdele, ale jak hraju tuhle hru? Vychází úplně všechno. Čau Petře, super video ohledně živnosti. Dostal jsem se k tomu až teď. A, Trampy, díky moc za 50 korun, jsem rád, že se líbilo. Divuju, jak jsi klidnej. Co mi zbývá, ty vole, budu tady hádat s dětma. Ti kluci absolutně netuší, která bije, že jo, co bych jim tam psal. Mě prostě se bíhají mid a budou doufat, že trefí svoje spely líp než soupeř, aby vyhráli hru, to je vše. Mám takový pocit, že ten náš jungler byl trošku rasista, ne moc, ale trošku byl, no, jenom tak decentní. A myslím si, že ta Irelia trošku rasista byl taky, takže jenom tak jako pro jistotu, tady si nejsem úplně jistý, ale mám takovej pocit, že byl na srazu SPD s Landou. Já vám děkuju moc všem za dnešní parádní stream a doufám, že se budete těšit a že přijdete na zítřejší. Já jsem Petr a jsou starý kokot.